Takže zahajujeme diskuzi a bude moderovaná. A máme tady pana Kozáka, ano. Honzu. A my jsme teďka chtěli diskutovat ohledně knihy Sociologie 4. Já vás tady vítám a sešli jsme se tady, teda, aby jste slyšeli moji reakci na ten čtvrtý díl, co tady máme před sebou. Tak musím říct, že mě to jako velmi příjemně překvapilo, protože když jsem koukal na nějaké ty dřívější kousky, tak jsem byl spíš odrazen od toho textu, ale tentokrát musím říct, že jsem jako v této čtyřce pochopil víceméně tu základní tendenci, která je mi sympatická, která je, řekl bych, slovanská až skoro, protože tam mluví lidi, kteří zkrátka si dobře uvědomili během 30 let teda vývoje v Rusku po roce 90, jaká katastrofa to je, bezbřehej liberální kapitalismus a jakou škodu to napáše v naší společnosti. Chci říct v naší společnosti, i když možná je možný říct v jakýkoliv společnosti, je otázka, nebo lépe řečeno, je skoro mimo otázku se bavit o tom, co, jak si má být a co nemá být, protože takhle to vždycky bylo z hlediska historie a vždycky bude, že prostě z té kultury, která není ještě čistě civilizací, se vždycky vytvoří civilizace, to znamená epicentra jsou města a tam na základě trhu a bohatství pramenícího z trhu dochází potom k obrovskému rozvoji a k nasměrování, ale tím pádem veškerého lidstva neblahým směrem, který je právě tady v tomto čtvrtém dílu velmi správně charakterizován, s tím je možné naprosto souhlasit, že prostě ta představa těch jaksi nedozrálých nebo nedovyvinutých jedinců typu Václava Klause, kteří se domnívají, že prostě volná ruka trhu všechno zařídí, je představa infantilní a myslím, že si to i teď na starý kolena pan Klaus trošku uvědomuje, že prostě to nemůže takhle fungovat. Přesto to právě pořád v té atlantské civilizaci dneska funguje, samozřejmě s čím dál tím většíma obtížema, ale celé je to totiž založené na vlastně na imperialismu nebo na vykořisťování celé planety pomocí právě těch finančně obchodních machinací ve spojení s nadvládou a s vojenskou převahou. To je podstata současného světa. Čili jestliže tady ten kolektiv autorů pracuje na nějakém modelu, kterým by bylo možné zabránit tomu, aby ta anglosionská říše ovládla celý svět, tak je potřeba jako jim držet palce, souhlasit s nima a přemýšlet s nima, spolupracovat s nima, protože je samo sebou dobré mít tady nějakou myšlenkovou základnu, ze které by, o kterou bychom se mohli opřít, která by mohla být i jako teda ideálem nebo vzorem pro nějakou politickou praxi, která by zkrátka dokázala tomu obrovskému tlaku a té obrovské moci toho atlantského okruhu dokázala nějak nás bránit. Jo?
Čili tady velký souhlas a jako některé ty části toho textu jsem četl opravdu s velkou radostí. A já se teda teď zaměřím na to, co si myslím, že je potřeba vylepšit nebo opravit nebo doplnit. A je toho teda z hlediska vzdělance mého typu, který teda se zaobírá především duchovní tradicí, náboženstvím, myšlenkovými tradicemi po naší planetě, je toho dost. Nevím, jestli, udělal jsem si poznámky, jestli jako v to vystihnu všechno, ale snad ty nejdůležitější body nebo námitky bych snad jako mohl teda tady prezentovat. Tak především ta skupina, která pracuje v tom Rusku, tak to jsou vědci, slovanští vědci nematerialistického typu, jak jsem se právě domníval, ale přesto racionalisticky vědeckého typu, kteří se domnívají, že od toho je tady věda, aby zkrátka nám pomocí rozumu a zkušenosti poskytla nějaké zkoumání a řešení. A tím potom se vytvoří jakási norma, vytvoří se něco, co se uzná za správné, a to správné se potom bude prosazovat. Jo? Tak moje námitka na tohleto je ta, že jsem pochopil, že to takhle svět nefunguje, že je potřeba dopracovat, a bylo by to velmi, velmi záhodné, kdyby i třeba tady z českého prostředí pod jako mou iniciací se udělala nějaká koncepce, která by prohlubovala a vylepšovala právě tuhletu ruskou koncepci lidskosti a humanity a lásky, jak se tady o ní píše, protože tady na světě není jedna inteligence, ale věčně existují inteligence dvě. Na světě není jenom rozum, který racionalisticky přemýšlí, ale je tady také právě tradice duchovní, která celá stojí na něčem, co by autoři tady té koncepce strašně rádi věděli. A je pro mě s podivem, že já z jejich hlediska vlastně západák, protože už prostě Čechy jsou velmi, velmi, velmi jaksi infiltrováni tisíciletou nadvládou Germánů na našem území tím atlantským světonázorem. Vím díky své indofilní a azijskofilní zaměřenosti, vím prostě, že je zapotřebí studovat a znát to obrovské, co právě na čem my stojíme, a to je indoevropská škola duchovní tradice. Bez toho prostě není možné postavit žádnou filozofii. A tady právě ta koncepce racionalisticko-vědecká pokulhává. Ona sice mluví velmi hezky a správně, nasměrování je vždycky to nejdůležitější, jsou nasměrování naprosto správně. Na lidskost, na vzájemnost, na láskyplnost a na všechny dobré lidské vlastnosti, ale nevědí, a to by vědět měli, tady by se to mohlo dopracovat, že tahle ta škola tady už tisíce let existuje a má svoje pevné
projekty, svoje pevné konstanty, svoji velmi propracovanou ideologii a dá se to celé nazvat kultem věčného duchovního člověka. O tohle to tady jde od samotných véd indických přes všechny duchovní školy, jako byl buddhismus, nebo jako byla antická gnoze, nebo jako byli kataři ve Francii. A do jisté míry právě to zasáhlo i Čechy významným způsobem jako největší kacíře proti atlantské vizi světa, realizované v katolictví. A odtud potom vzešel impuls do celé západní Evropy a vznikl takzvaný protestantismus. Martin Luther a řada dalších protestantů zuřivě četli české kacířské texty, které jim pomáhaly vybudovat jako odpor proti katolictví a založili tak právě celou tradici reformační. Tady je potřeba dále vědět, že kritika Bible je v té koncepci nejednotná a chtělo by ji nějakým způsobem prostě ujednotit, zacelit. Je doslova schizofrenní, protože na mnoha místech se tam velmi správně mluví o tom, že biblická tradice je špatná, protože zotročuje lidstvo. A na druhou stranu se velmi často velkými pasážemi obrací na učení Ježíše Krista, které bere z Bible. Tak to je schizofrení, to nejde. Tak buď teda tu Bibli chápu, a potom, jestliže jsem ji pochopil, tak ji musím odmítnout, ale potom teda nemůžu citovat židovského spasitele Ježíše Krista, sepsaného židovskými autory, opatřeného patřičnou legendou a patřičnými zázraky a tak dále. Jo? Nemůže to být tím, že ruský duchovní tradice mají starý a nový zákon od sebe více vzdálený než my? Nepochybně, to je argument, který všichni vlastně křesťané, dneška moderní křesťané, nejvíc užívají, a to nejenom v tom východním okruhu, ale i v tom západním okruhu. S tím se člověk může setkat v Německu a v Anglii a všude, kde totiž mají teorii, a je to teorie mylná. To vím já lépe než kdokoliv jiný, protože právě tomhle tématu se věnuju 30 let, že prvotní učení Ježíše Krista, které můžeme najít v Bibli, je čisté a správné. Na to ostatně věřili i naši předci husité, že jo, Jan Hus a podobně. A že teprve od Pavla založením církve, co by mocenské organizace, se začalo stále ujíždět pryč od té podstaty, od té svaté nauky, které nám tady prostě poskytnul člověku Bůh nebo bohočlověk Ježíš Kristus. Jo? Tak tohleto je věc, která samo sebou je zapotřebí studovat, a na tohleto téma jsem napsal řadu knih, kde jsem vydal komentované překlady antických gnostiků, kde jsem právě vydal i indické základní knihy duchovní, jako je Manův zákoník, Bhagavad Gita nebo Buddhovy řeči, a ve kterých právě se ukazuje něco jiného, něco, co evropští křesťané a ruští křesťané pravoslavní nechtějí přijmout. Že totiž celá ta koncepce Bible je vlastně taková stínová reflexe nebo nápodoba skutečné duchovní školy s egoizačním úmyslem židovských autorů literárně vytvořit
i svého židovského spasitele a ze svého národa udělat spasitelský jedinečný národ na naší planetě, kterému se budou všichni klanit a kterému bude jednou všecko patřit. A každý člověk, zvlášť teda Slovan, který trošku je sečtělý a trošku už má zkušenosti, tak rozeznává, jako to rozeznávají i tady ty autoři té kolektivní bezpečnosti, rozeznávají, že zkrátka ta, že prostě to učení není jednotné, že je v rozporu, takže oni si vybírají jenom jaksi takové pasáže, které jsou hezké a o tom říkají, že to je pravé učení Ježíše Krista a potom ty pasáže, kde právě už to tak hezké není, tak ty prostě vymítají ze své mysli a z citací a tím pádem mají prostě takovouhle představu původní nějaké čistoty, ze které potom začala vznikat čím dál tím větší nečistota. Jo? Já bych rád tady vstoupil, protože ty knížky mám přečtený, tak tohle je jedna z věcí, která mi přišla taky zvláštní, ale já to teda nevnímám, že by oni, jak by to vypadalo, že to prostě to, co se jim líbí, tak to berou a to, co se jim nelíbí, tak to neberou. Ale podle mého oni prostě všechno rozebírají díky té metodologii a tím přístupem, že se použije mravnost a pak jim jasně vychází z toho blbýho blbý a z toho dobrýho dobrý. A to oni tam jako neřeší. To jsem se právě snažil zjistit, jaký oni mají postavení k té Biblii a oni to vlastně neřeší. Oni jako, že oni ví, že ten princip nápodob, že ten funguje, že se to prostě popisuje, takže jim je jasný, že je tam spoustu hloupostí, řekl bych, ale vlastně snaží se vytáhnout ty zrnka pravdy, které vždycky všude můžou být. No, takže my prostě dneska už jsme s tou diagnózou Bible daleko dál, našlo se spousta starých textů, třeba ten nález Nag Hammadi, který je nesmírně důležitý, našli se kumránské texty. K tomu bychom se možná mohli ještě dostat, já bych teď poprosil, jestli máte nějaké otázky, jestli bychom tady ten úvod takhle mohli už zkusit jako rozebrat, jestli vlastně jste si vytvořili nějaký obrázek, nějakou mozaiku, to, co tady pan Kozák říkal. Možná, že to bych chtěl ještě trošku víc masa, aby se mohli vyjádřit. Ne? To je záležitost teda poměru tady těch autorů k Bibli. To je jedna věc. Ale kromě toho je tam spousta jiného materiálu, že, ke kterému se dostaneme. Hlavně, co považuji za stěžení, je, že právě se tady hodnotí svět jedním racionalistickým rozumem vědeckým, který je zaměřený na humanitu, na slovanskou představu lidskosti, na kolektivismus v tom smyslu, že egoismus západního kapitalismu a vůbec jako anglosaského atlantského světa je omyl a že to je něco špatného, jo? Tak tohleto všecko je správně. S tím ale, že ta opora, která tu je a kterou autoři vůbec neužívají, kterou vlastně ani neznají, je obrovská tradice duchovní, která vysvětluje ten rozdíl mezi tím světským nebo racionalistickým myšlením a tím myšlením duchovním, protože tam je ten zakopaný pes, tam je ta nauka o tom věčném, věčně souchycím duchovním člověku, kterou žádný světský racionalista nemůže přijmout, protože prostě ten věčný duchovní člověk zkrátka není změřitelný, není zvážitelný, čili je neexistující a jsou to jenom idealistické fikce údajných náboženských fanatiků a blouznivců. Jo? Ale když člověk tu školu nastuduje a když vidí, že má počátek ve Védě a Véda, že je základem naší řeči a našeho vůbec myšlení a naší kultury a když vidí potom, jak se to dál rozvíjelo přes bráhmanský obrovský tradice,
který potom skrz buddhismus pronikli do celého světa, ovlivnili vlastně myšlení lidí od Japonska až po Irsko, tak vidí, že zkrátka to není žádná parta nějakých heretiků, který by se dali jen tak pomluvit, ale prostě to zasáhlo doslova celou planetu. Účastnili se toho 100 miliony lidí po celém světě. A to, co my známe, to, co nám vštěpili do hlavy, je jenom ta napodobivá židovská verze duchovní školy, která, jak se prokazuje kritickým zkoumáním starých textů, je naprosto sfalšovaná. Je prostě vymyšlená za tím egoistickým účelem, aby Židi proslavili sebe sama. Jo? A nejenom, že je, kdyby byla jenom zegoizovaná, tak to by bylo jedno. Ale nejhorší je, že ona je převrácená v opak. Že jestliže se v té duchovní škole uctíval duchovní člověk, tak všecko to, co v Biblii je, tak je vlastně materializace duchovních představ. Čili oni zhmotnili úplně všechno. Oni zhmotnili jak teda toho spasitele, který byl také duchovní podstaty, pouze jako světlo poznání. Jmenoval se Soma, že jo, v celé té tradici asijské dávné. A bylo to vykřesávané světlo poznání a z toho oni udělali prostě postavu židovskou, židovského normálního s tělem, že jo, což je naprostý nesmysl, protože žádné božstvo nemůže mít nikdy tělo. Dokonce zboštili i jako jeho matku, kterou prostě navlíkli z původní mandorly, to znamená z lůna mezi dvěma světy, ze kterého to vykřesané světlo vychází, tak z ní udělali normální ženskou, která porodí svým lůnem prostě spasitele. A těch materializací tam je celá řada, například i materializace nirvány, úplně směšná, kde vlastně původní gnostici říkali, že tělo je hrob a že musíme vstát z toho hrobu, tak když to Židé uslyšeli, no tak prostě si vymysleli příhodu se skutečným hrobem, ze kterého ten jejich literárně smyšlený spasitel skutečně vystupuje zase jako tělo na tento svět. No, o tom by se dala psát, že jo, celá řada důležitých věcí. Čili tohleto, jo, je... Tenhle ten princip je jasný, ten princip... je jednoduchý, to je prostě materializování toho duchovního. Ano. Těch příkladů je spousty. No, takže chci říct, že jsem jako právě zjistil s překvapením docela, myslel jsem si, že teda oni, ty ruští autoři, budou takový nějaký jako pravoslavní, takový nějaký tolstojovci vlastně. Víte, že Tolstoj jako významná postava ruské literatury a kultury, tak inklinoval čím dál víc, se prohluboval ve svém poznání, tak inklinoval právě ke gnozi, k heretickým sektám, že si začal protivit i normální pravoslavné kněze a začal chápat tu důležitou věc, která v té době ještě pravděpodobně nebylo možné pochopit a kterou já jsem pochopil teprve mnoha desetiletím studováním buddhismu, brahmanismu a agnoze. Čili to není tak jednoduché do tohohle z toho se dostat. Takže zkrátka jsem si myslel, že budou asi takhle orientováni, ale oni tam vyloženě s radostí citují právě Tolstého nebo někoho ještě jiného, nějakého ruského člověka, který mluví velmi hanlivě o těch pravoslavných popech, jo? Který je kritizuje, že to je prostě parta lhářů a darebáků a hlavně parta, jak se to řekne správně, licoměrníků, to znamená pokrytců, jo?
To je totiž společný rys celé té židokřesťanské tradice od Sibiře až po Irsko nebo po Ameriku dneska, že jo? Nebo dneska vlastně až po Havaj a přes Havaj do Japonska a dál do Indonésie, kde všude jsou ty křesťani rozlezlí, že jo? Je jejich falešnost, pokryteckost, která z nich leze všema pórama. A řekl bych, že člověk je absolutně nevzdělaný, který vůbec nikdy neotevřel jedinou knížku, ale který jenom žije poctivě podle svého srdce, tak mu stačí jeden jediný rozhovor s jakýmkoliv židokřesťanským knězem, ať už je to katolík, protestant nebo pravoslavný kněz, a on to tam pocítí. Prostě já to cítil od malička v sobě, že prostě a jednoduše jsou falešný. Ty falešný úsměvy, ty sladkosti, ta přeslazenost, že? A všechny ty ceremonie. Tak zkrátka chci říct, že tohleto je velký problém, ke kterým bylo potřeba se ve prospěch téhleté koncepce víc pořádně postavit a nějakým způsobem to zkrátka vtělit. Čili je potřeba vtělit tam celou tu nauku o věčném duchovním člověku jako naší anebo vůbec celosvětově základní duchovní školu, která ovlivnila všechny ostatní náboženství světa, které právě vznikaly buď úpadkovitě nebo jako zrcadlová nápodoba opičárna toho, co viděli a co nebyli schopni pochopit nebo přijmout. Jo? Takže tohleto je hrozně důležitá věc. Do toho učení by bylo zapotřebí zapracovat tu nauku o tom duchovním člověku, která je už dávno vypracovaná, která má spousta svých krásných a důležitých myšlenek, protože jde o to, že se nejedná o nějakou jenom psychiku nebo o nějakou změnu orientace po světském uvážení, ale že se jedná o celkovou metanoju lidského myšlení, ke který prokazatelně v historických dobách již došlo. A ta teprve vytvoří to pevné jádro, o který se ten člověk a masově potom může opřít, protože pokud se, že jo, to oni tady vědí a je to tam jasně psaný, že když se člověk zkrátka opře jenom jaksi o egoismus a o bohatnutí vlastního bohatnutí prostě své osoby, že jo, tak to je to, na co spoléhá, že jo, celý kapitalismus, protože on má rozpracovanou právě teorii svatého egoismu, to je důležitý vidět tohleto, že pro, jsem to tady možná Františkovi říkal, že na kameru Tomáš Ježek, ten náš privatizér 90. let, že jo, říkal, že civilizace se rovná prostě zavedení soukromého vlastnictví, že se nedá vůbec mluvit o žádné civilizaci, která by tohle neměla uzákoněný jako svůj se zlatý zákon. Jo. Tak to jsem se rozkechtal, protože tam je právě vidět ten omyl, ten židovský omyl. On není jenom židovský, on je jako obecně chtonický, ale pro naše kulturní okruhy to je opravdu významný, protože tady celou tu privatizaci a celý ten vliv západu tady opravdu řídili domácí Židé a nejinak tomu bylo v Rusku, to je úplně jasný, stačí si přečíst jakýkoliv dějiny posledních 30 let, že jo, třeba toho Chlebníkova, jestli ho neznáte, že jo, to kmotr v Kremlu, no to je neskutečný. To je svědectví, který mu zaplatil životem, že jo, byl to americký Rus a dělal investigativního novináře za Jelcina, což bylo smrtelně nebezpečné a on to dělal s tím, že ví, že to je smrtelně nebezpečné, no a nakonec ho ta parta, že jo, těch darebáků, co řádila v Rusku, tak ho zastřelila, no. Takže zkrátka to je opravdu tragický omyl,
na kterým ale právě veškerý chtonismus, to znamená veškerý kult materialismu a spodní síly země, přísahá jako na nejsvatější věc, tak tohleto, proti tomu je třeba bojovat. A tady jako dělá tato parta docela hodně dobrý práce. S tím ale, že právě ten jejich člověk, který oni tam popisují, ten přerod mezi člověkem s malým č a člověkem s velkým č, jo? To doufám, že to ty překladatelé přepsali stejně, jako to bylo od těch autorů myšleno, tak to mě nadchlo ze všeho nejvíc, protože o tom je celá gnoze. Ale to učení, jakým způsobem se tohleto děje, tak tam není, protože oni ho neznají. Oni ho jenom cejtějí. Oni ho jenom v srdci mají, oni ho mají ve svých správných inteligentních představách, ale tady by bylo dobrý jim právě pomoct, protože tady to učení prostě je už dneska k celý jako vykreslení, k citaci, k poučení a tak dále. Jo. Takže zkrátka ty všechny termíny, které já leta znám z duchovní školy, z buddhismu a podobně, tak jsou tady prostě všechny postavené akorát do takové jedné racionalistické nebo všeobecně lidské přemýšlivé dikce, kdy jsou tam takové věci, které mě prostě se kterýma nesouhlasím, nebo který si myslím, že ukazují dobře tu jejich nedopracovanost, že třeba mám tady láska je souhrn dokonalosti kladných vlastností jedince, no to ne, to se nedá prostě takhle, to prostě to je. Jestli tady k tomu můžu vstoupit, tak právě přesně teď, jak jste to zhrnul, to si myslím, že bylo úplně dostatečný, protože tohle já vnímám vlastně celou dobu. Protože jak jsem vám říkal, tak od začátku jsem cítil, že ta koncepce a vy, že se hrozně protíná a právě u vás mi přišlo, že vy to máte tak skvěle zpracovaný, ty texty, ty zdroje, teď vlastně jsem přečetl celou tu knížku Postání hadáta a tam je to vlastně ideálně na těch 5 textech, jak se to postupně měnilo, jak vlastně z konkrétního se to nejdřív zobecnilo a pak se to z toho obecnilo se zkonkrétnilo do úplně opačných nesmyslů. A takhle to tam vlastně bylo v tom průběhu. Takže to jsou skvělé věci, které mě právě v té koncepci chyběly, že vlastně ta koncepce to přesně, jak vy říkáte, dejme tomu z jednoho pohledu, nebo ne z úplně vlastně v tom celém kontextu jakoby rozebírají. Takže si říkám, že to by takhle, tam hodně mohlo tady pomoct. Se hodně pracuje s tím, protože oni to jsou všechno zřejmě už jako zkušený starší lidi, kteří už něco zažili a kteří už zvažují opravdu zodpovědně, jako jakým způsobem řídit svět, tak tam se právě pracuje hodně s tím přetvořením společnosti, kde se užívají všude vlastně biologické termíny. A jak jsem si přečetl teď, to jsem ani nedočetl úplně na konci té knížky, tak je vidět, že zkrátka jim ta nauka o tom Purušovi, o tom člověku duchovním schází, protože oni uvízli v takových právě polookultních už potom interpretacích, jakým způsobem se přenáší idea nebo jakým způsobem se ovlivňuje teda jeden člověk od druhého nějakým právě rozšiřováním nějaký biosféry a vibracema, které se přenášejí na dálku a takovéhle věci tam jsou. To je úplně zbytečný. To je úplně zbytečný, tím vůbec není potřeba se zabývat, protože ta nauka o tom Purušovi je o tom, že on je všude přítomný. On je přítomný, on je v nás a on je skrze nás všude. To znamená, že prostě to uvědomování si toho velikosti a síly toho věčného duchovního člověka je to pravý posilování, který zároveň začne zářit od člověka k člověku, který toho Purušu v sobě má, protože jsou lidi, kteří ho nemají. Jsou bytosti čistě chtonického charakteru, který zkrátka tohleto učení právě nenávidějí a z Ameriky
známe stovky případů právě všelijakých podvratných akcí, které se snaží vykreslit buddhismus jako skázu, že jo, jako nihilismus, jako nepřátelství k životu, že jo. A že naopak právě ten pozitivní poměr k životu, ten rozvoj toho ega, ta ziskuchtivost, ta káma, ta žádostivost každého jedince ho vede k tomu, aby prostě prozkoumával svět, aby se obohacoval, aby se ho zmocňoval a tak dále. Jo? Takže tohleto je potřeba vysvětlit. A když oni teda pracují s tím, že by měla vzniknout místo této technocivilizace nějaká ta bio organizace, tak tam si myslím, že právě to nepůjde jinak, než jak to šlo při rozpuku buddhismu nebo při rozpuku vlastně toho raného křesťanství gnostického, který bylo navazovalo jenom na ten buddhismus, že prostě to nebude vůbec žádným příkazem nebo žádnou módou nebo něco takového, ale prostě, že k tomu dojde přirozeně, jak se bude šířit ta nauka o tom člověku, tak se bude měnit i ideál a cíl lidského života a do toho cíle lidského života prostě přestane patřit to snění o tom, že by bylo dobrý, kdybych měl prostě 4 vily a kdybych měl 200 milionů na knížce a měl 10 milenek a 20 Rolls Royceů, jo? Že prostě to patří do rozvoje té světskosti a toho světského pozitivismu, když ten člověk najednou si uvědomí to, co říkají bráhmani už tisíce let, že největší bohatství vyvolové je ve vás. A to bohatství, když budete pěstovat, to bohatství, když si ho začnete vážit, tak se vám úplně promění celý svět. Jo? Tak tohle to si myslím, že pak způsobí i tu bio společnost, o kterou oni stojí, která je důležitá, protože samozřejmě, ahoj Karle, která samozřejmě potom omezí jak tu porodnost, že neuvidějí ten ideál, ty chlapy především, že jo, protože ženský, ty jsou většinou hodně na ty porody a na tyhle ty dětičky a podobně, že jo. Neuvidějí prostě v tom jenom světským bujení teda potomstva a rozšiřování polností a statků, ale uvidí to v něčem jiném. Takže tam myslím, že by to bylo přirozenější a hodilo by se to právě do té koncepce toho o tom Purušovi běž. No, takže tohleto je... Velmi mě potěšili, jsem asi tak našel citát, že velmi správně pochopili, že vlastně to židokřesťanství je kult hříšnosti, protože ta hříšnost je podstatou vlastně i jejich podnikatelského záměru, že jo? Že oni prostě to nasměrovali, takže oni snímají hříchy, to znamená, že si založili pokladničku a všichni, kdo za nima přijdou, kdo někoho zamordovali nebo okradli, nebo tak oni jim dají rozřešení, že jo? Za nějaké tisíc liber nebo 10 000 liber. To je krásný důkaz toho, že Bůh není potřeba, protože to rozřešení dostanete na zemi. To jsem tady poznamenal, přeci nějaký Egypťan přišel za Konstantinem, že vlastně místní... To je ono. No? To jestli, já jsem to tam byl jako nekrolog Evropy dozadu. No. Je tady, když to otevřeš vzadu, tak si je Parthe. Tam jsem udělal Parthe. Tohle je Parthe. To jsem udělal jako Parthe, tady vidíš. Ale je to normálně z Zosimovy kroniky. To je z Zosimovy kroniky, to je citace ze Zosimovy kroniky, kterou jsem tady udělal graficky jako Parthe Evropy. Já jsem si říkal. Protože právě tady je ten Konstantin Veliký, že jo, ten, co prosadil vlastně, aby to židokřesťanství, aby bylo jediný uznávaný náboženství v římský říši, že jo, tak on to byl vrah, že jo.
a byl to člověk, který mu římský kněží odmítli dát rozřešení, že jo? Jak píše jeden z Osimos, protože takový darebák prostě může přijít jedině do pekla. Že jo? No a potom za ním přišel, já jsem to Egypťana, bo ho nemá v uvozovkách, já jsem to dal do uvozovek, protože tam měl být žít, že jo? To nebyl žádný Egypťan. Že jo? A ten mu řekl, že zná jedno náboženství s jedním úžasným bohem jménem Jahve, který každýho prostě očistí a ze sebe větších zločinů. No a Konstantinos teda naslouchal ochotně téhle zprávě a už to rozjel, jo. Takže to celé jako je potřeba pochopit a to by bylo potřeba zdůraznit, že tohle je civilizace hříšníků, to je civilizace podvodníků jako svým základem, čili ten základ tady není žádné čisté učení Ježíše Krista, protože všechno to, co je hezkýho v tom novém zákoně, tak to jsou citace gnostiků, jak to dokazují v té zelené knížce Evangelium neznámého Boha. Jo? Tam prostě z těch, kolik abych to, 104, tam je, jo, v Tomášově Evangeliu, že jo, je 114 výroků Ježíše Krista a z toho asi 105 jsou gnostický citáty gnostických autorů, především Simona Mága, a který jsou akorát doplněný asi pěti jenom pro židovskýma výrokama, který už právě dokazují, jak se bude dál situaci vyvíjet. Jo. Ale to celé je dělané se záměrem zlým. To není, celá Bible není dělaná se záměrem dobrým, ale se zlým záměrem. A to je důležité, protože co čím vzniká, tím taky trvá. A tady ten zlej záměr, to znamená vysmát se, zhanobit Buddhu, Zaratuštru, Simona Mága, všechny gnostiky, celou pravou duchovní školu a vyzdvihnout svůj chtonismus, vyzdvihnout to, že krvavá oběť prolitá krev, že je tou očistou pravou a ne nějaká duchovní škola, tak to je podstata, se kterou byla už založená celá Bible a která se rozvinula do dnešní úděsné podoby. A je mi právě s podivem, že i v celé ploše teda Sibiře, která už patří jednoznačně do toho okruhu kontinentálního, nemají nějakého takového vzdělance, jako jsem třeba já tady v Praze, který by prostě jim ukázal, že uctívat, jako my Slovani, aby jsme uctívali židovské božstvo, cizí božstvo, je úplný nesmysl. Jo, takže takovýmhle způsobem no, se tady stavím k tomu. No ale není to nesmysl, je to selhání našich elit, jo? Selhání elit, no tak ono se nám to hezky říká, ale víte, jak to bylo, že kdyby bývali ty přemyslovci nepřistoupili na to pokřtění, tak by jsme tady nebyli, tak by nás vykrostili jako polabský Slovany, že jo. Kdyby Slovani sahali dál až k Dánsku, byly slovanské sídliště a tady jsme sahali do Rakouska, do Bavorska, že jo. Ty všichni tyhle ty naše předkové byly vybitý, vyvražděný, vypálený, že jo. A tady za těma kopcema jsme se ubránili jenom proto, že teda ty přemyslovci už v 9. století přijali teda křest, že jo? Takže jsme byli tím ušetřený, no. Takže ty letadlový lodě byly vždycky, no. Jo, jasně, to je správná myšlenka, to, co se mi líbí, jako co říkáte, protože ta situace je furt stejná. To je tisíc let stejný, možná dokonce více jak tisíc let, jo. Tady ten tlak té franské říše od Karla Velikého nebo Pipina Krátkého a podobně, že jo, až do dneška je v podstatě furt stejná. Jo? Akorát je krásně vidět, jak lidi hluboce ovlivnění teda tím nešťastným obdobím
ty sovětské okupace, že jo, což se nemělo podle mě stát, tak najeli teď na prostě takovou vlnku nenávisti vůči Rusku a Východu a vůbec si neuvědomují, co to vlastně tou svojí servilitou vůči Západu způsobili. Že, jak to říká správně Ilonka Švihlíková, že jo, pracovali na prostě kolonizaci našich zemí všech a my na rozdíl třeba od Rusů, že jo, který vyhráli dvě obrovské občanské války a mají v sobě teda dostatek mužní rajasické síly, která je nám někdy protivná a mě taky byla vždycky protivná, bude mi do smrti protivná, jako nějakého agresivního Rusa nesnesu, ale já to toleruju, protože já si uvědomuji, že bez tohohle toho agresivního Rusa bychom prostě my vůbec tady nebyli. Jo, tak to je potřeba zvážit. Jo. No tak on je agresivní, až když ho pořádně vyprovokuju. Že? No tak takhle, jako jakákoliv taková ta jakákoliv jako mocenská velikost, to můžete vidět, jakýkoliv pitomeček pražský, že jo, dělal číšníka, že jo, do roku 90 a potom si nahrabal někde miliony a já to zažil mockrát tohle, to jsou mý vrstevníci, jo. A když potom má 200 milionů na knížce, tak je jenom chytré a ví úplně všechno. Prostě těch 200 milionů zaručuje, že ať bude povídat o Kurdech, nebo o Marzu, nebo o Ledovci, nebo o ženských, tak ví absolutně všechno. No, ale jo, zase jenom u těch jebů podobných, který v něm vidějí ten vzor, který by rádi zopakovali. A trošku odbočujeme od tématu, bavili jsme se o tom, jak je potřeba ta koncepce upravit, bavili jsme se o tom, že je potřeba jaký jsou další námitky. Myslím, že to bylo tak nějak shrnutý, nebo máte tam ještě principiálně něco novýho? Prosím? My jsme zmínili principiálně v podstatě dvě věci. Ano. Že nestaví tam přesně, to nemají krásně rozklíčovaný v tom čase, jak se to upravovali, vlastně na té duchovní tradici, že nestaví. A to druhý bylo teďkon, co? Odmaterializováno. Ne, že prostě tím, že jsou mimo tu duchovní tradici, tak nevědí o její síle a taky nepoužívají a tím pádem po hodnotě jedním rozumem celý svět, jedním takovým jako praktickým rozumem a že je to škoda, jsem chtěl říct a tady běž pryč. A potom, že prostě tam chybí ta dualita, která prostupuje po učení, že tady prostě jsou ty dva okruhy, ten okruh purušovský, védský a ten okruh atlantský, vodní, a že to je něco, co zkrátka vždycky bylo, vždycky bude a tam je potřeba právě to identifikovat, diagnostikovat, opřít se o ten purušovský typ, což oni dělají, ale bez vědomí vůbec toho, že ta škola už tady dávno je rozpracovaná. Ne? Takže to asi je to ten poměr, kdyby jsme probrali, že jako nejasný a nepročištěný a celá ta jejich vědecká nauka je správně nasměrovaná, ale je to něco jako já jako gnostik to cítím jako vědecký slovo bez života, jako něco bez porodu. To slovo, ta idea, ta nauka, to světlo poznání, to prostě musí projít porodem. A jako malý dítě pak začít růst. Jo. Tak zatím je to jenom prostě takový architektonický nárys, víceméně správně orientovaný, kterýmu ale chybí ten porod, ten třesk, ten křest. A to jako nevím, jestli to se neodezdáváme do prostě božích mlýnů, protože právě ty křesací kameny tohleto dělají, že vlastně to sami vykřešou. Ten pohled duchovní nebo gnostický je prostě takovej, že
že tyhle ty křesací kameny nebe a země, že teda vykřešou nakonec to poznání, to spásné světlo. A jak je dneska vidět, že jo, tak ten spodní kámen, ten, co dneska vládne, ten prostě ten pozemský nebo ten materialistický, ten spodní, tak ten dělá všecko pro to, aby právě tady to, ten svár, to, ten křest, tu válku zase zaženul, protože zkrátka se pořád jako nic neděje. Já tomu říkám na přednáškách, že se snaží Židi vykřesat, vyprovokovat novýho Adolfa, protože zkrátka bez toho Adolfa oni by nevěděli, jak dál, no. Takže teďko na tom pracuju. No, takže ohledně těch základních věcí je to, co jsem se hlavně dovtípil. A jak říkám, důležitá je taky taková ta, souvisí to s tím, ta, taková ta biofilní, až bych řekl skoro biologická orientace. To, jak oni mluví o lidském rodu, tak mně to připadá až trošku jako zoologický. Vůbec se mi to nelíbí, jo, protože tam užívají víceméně pořád zoologicko-biologické termíny. A u toho člověka jde prostě o něco jiného. Tam prostě ten člověk je, v každém z nás je Bůh, jo. My nejsme ani opice, ani lemejšti, ani zebry. Tady v nás je vlastně obrovská síla, kterou lidi vůbec nevnímají a kterou si mnozí z nás uvědomějí jenom v jistých hraničních situacích, že jo, který zůstávají pod povrchem, který teprve člověk zkušenost má, vlastně v sobě objevuje, že to, takový ten to povrchní nasměrování, který tady s náma dělá ten mainstream je, že jo, že nevaž se, odvaž se, že jo. No, jsou ty stejný principy, ale konzumuj, že jo, a vyl si to 17. pivo a tak dále. A přitom hlavně vlastně ten materiál z něho výsledku pro ty lidi, když oni to všechno mají, tak zjistí, že vnitřní něco chybí, že to je vlastně prázdný. No, samozřejmě, že to prostě vychovává toho bohatýho, technicky zdatného primitiva, který právě úplně potlačil toho purušu, toho věčného člověka v sobě. A ta reklama, že jo, tohohle toho směru je tak obrovská, tak řve, že jo, jako na matějský pouti, že ty lidi, když tom jedou, tak vůbec nemají ani čas se zpamatovat, že jo, tak se stávají součástí tohohle toho systému, spolupracujou, že jo, podobně jako třeba ty americký nešťastní vojáci, co tamhle někde v Arizóně sedějí, jestli jste neviděli ten film, jak řídějí ty drony. A oni sedí v Arizóně a řídí, poslouchají příkazy, že jo, a říkají, tam je združení nějakých lidí, šoupně tam tu střelu, jo. Tak mu tam šoupne střelu, že jo, pak se dozví, že to byla svatba, že tam prostě zabil 80 civilistů, že jo, a splnil vojenský úkol a jde dál. Tak takovým způsobem dneska vlastně pracuje spousta neprobuzených lidí na špatných záměrech, který při té probuzenosti by prostě nikdy neudělal jenom. Tak mohl byste ještě tak zhrnout nakonec, Franto? Já se s panem Kozákem znám dlouho, chodil jsem tím i na sanskrt, tak mně to je všechno jasný, pro mě to vlastně není nic novýho, proto jsem právě tady vzal ty mladíka Martina, tebe právě, kterou neznáš ani koncepci. Ty neznáš ani koncepci. Ale já zase zajímám Lidi se baví se mnou, ale přímo ji nestuduje. Tak právě by mě zajímalo, jestli to všechno dávalo smysl, jestli tam je nějaká rovnější otázka nebo něco na potvrzení, jestli všichni pro vás to bylo srozumitelné. Za mě srozumitelné.
Jestli jako do vstoupení do prostě nějakého dialogu by bylo dobrý, František už si nějaký ty knížky koupil, ale za tu základní knížku, tu učenici považuji ty kořeny indoevropské duchovní školy, to bych vám doporučil, protože tam jsem to všechno ne takhle narychlo v povídání, ale jako v té psací, že jo, podobě, tak jsem to všechno, ty to máš tady, jo. To tady. A já bych se vás právě rád i zeptal, tohle je docela dobrý, že jste to, protože já jsem vlastně kořeniče, teď si mám přečtení do příběhu povstání hada, a mně vlastně ty kořeny přišly, že ty jste vzal vlastně nejvíc obecně a nejvíc v celku, nejvíc komplexně a obecně. Ano. Že to je vlastně nejjednodušší, či by člověk mohl začít těma kořenama. Ano. A teď, když jsem četl vlastně ten příběh o povstání hada, tak ten se mě zase pro člověka, který vlastně se do toho tématu chce ponořit, přišlo jako lepší, že tam jsou vlastně konkrétně rozebraných těch pět textů, které vlastně jsou v čase čím dál tím víc vlastně odzrcadlený nebo předělaný. Takže to je vlastně úplně ta konkrétní cesta toho falsifikátu Bible, která... No, tadyhle, když by člověk chtěl mít pevnou jistotu o tom, jakým způsobem židovský autoři přepracovali a vytvořili Bibli, tak na to je geniální ta knížka, jo, protože... Hippolytus vymítání všeho kacířstva. Kde on právě to udělal strašně rafinovaně, kdy on si vzal to učení Simona Mága, což byl teda ten pravý autor výroku Ježíše Krista, nejvíc teda ho Židi použili do toho učení Ježíše Krista. A on právě to takovým způsobem všecko jaksi rozřezává a intarzuje židovskýma doplňkama, že je to dobře srozumitelný, že to je vidět, jakým způsobem prostě ty židovský autoři dělali to je patrný i v tom nagamackým nálezu, že oni pořád, jak se to řekne, když se něco vkládá do textu. Korekturujou. Ne. Implantujou. No, ale oni na to je ještě hezký slovo takový. No prostě opatřují to vsuvkama, který ze začátku jsou velmi jaksi opatrný, ale narůstají časem tak, že nakonec ty vsuvky jsou větší materiál než ten původní text a takhle vznikla Bible. Jo? Takhle vznikl teda nový zákon. Starý zákon... Ale mimochodem bolesty toho, že tam těch komentářů je taky víc, jak... Jo, to je... Tady byste mohl možná i doplnit, protože vlastně Hippolytus je pokračovatel Ireneusa, nebo navazuje na Irenea na jeho práci, a tam vlastně se mi líbilo, že ten Ireneus nepoužíval jenom jedno dílo, ten používal víc, takže nebylo tak viditelný, co s tím provádí. Výborně. Ale že ten Hippolytus... Já se tomu komentuju tak, že udělal, že kuriózně Hippolytova snaha po dokonalosti nám otevřela oči, protože právě on se snažil to udělat, no ale jakým šikovným způsobem on to dělá, když to vidíte, on si vezme nějaký ten Simonův citát a naváže na poslední frázi nebo poslední slovo toho citátu tou svojí vsuvkou, jo? Takhle. No prostě úžasný. Zedníci by to nedokázali lepší. Viditelný. No super, tak to jsme si zhrnuli knížky. A co se týče třeba eventuálně nějaký budoucí debaty, tak vlastně jedna ta strana je to, ty znalosti našich předků, nebo ta duchovní škola, kterou vlastně já se snažím tady představovat lidem z koncepce, protože právě vnímám, že to tam chybí. A to jsem se tady jenom chtěl zeptat, že mně to přijde, že to je vlastně řízení na první, druhý, třetí prioritě. Tady mám vlastně tyhle znalosti, které v té koncepci nejsou tak pěkně vidět. A mně to tohle právě přijde strašně jednoduchý, že to je prostě, tohle byla fakt jedna knížička, kterou jsem taky přečetl za chvilku, a člověk má jasno. Tady už je to potom s těma detailama, konkrétníma případama, a člověk má jasno, jo, v těch knížkách koncepce já jsem prostě ležel 3, 4, 5 let a furt to bylo takový, jako, protože to je hrozně komplexní. Takže. Jsem velice rád, no, já jsem právě chtěl Františkovi navrhnout přes prázdniny, že bych mohl zkusit udělat takový nějaký hutný soubor toho učení o tom věčným Purušovi, jestli by se to nemohlo
buď jako nějak nabídnout těm Rusům, nebo nějakým způsobem je s tím zkontaktovat, protože si myslím, že to je škoda, že oni jdou dobrým směrem, že je to všecko strašně důležitý, ale tohle to vidím jako nedostatek, že to je prostě taková vědečtina, která by se dala daleko jako lepší a víc k srdci člověka, aby se dostali udělat tou metodou ty nauky o tom věčném duchovním člověku, protože to je ta naše spása, to je ta naše skála, to je ten strom poznání, že jo? To je to, o co se můžeme opřít, že jo? To je to, čemu starý bráhmani říkali Agni, že jo? A naši předci tomu taky říkali Agni. To je vlastně celý smysl toho předkřesťanského indoevropského pohanství, že se uctíval ten svatý oheň, protože tam se vůbec lidi tomu nerozumí, že jo, myslí si, že se uctíval prostě oheň a jenom proto, že se tam u něj mohli ohřát, že jo, v zimě a podobně, ale ten oheň to byl jenom symbol právě té probuzené, vykřesané síly světla poznání, to byl vlastně symbol i toho Puruši, toho věčného duchovního člověka, a proto je takhle ta nauka živá. Není to žádný zkostnatěný dogma, protože prostě ten oheň musí hořet. A ten, kdo tomuhle tomu rozumí a kdo si ten oheň sobě zapálí, no tak ten je spasený. Tak ten, nezapomeňte na to nádherný Simonovo, jestli se díval na ty knížky, vidím, že opravdu z toho to se mě potěšil, tak on tam má citát, který Židi nepřesně a vlastně jenom zkratkovitě přepsali do Bible jako výrok Ježíše Krista, že jo, a který je jako, ono to je, jste jenom ozdobené hroby plné mrtvých kostí, protože ve vás není živoucí člověk. Jo? Tohleto je tak něco důležitého. Oni to tam ty Židi napsali, ale protože vůbec nerozumějí, co to je vnitřní člověk nebo duchovní člověk, tak to tam dali jenom bez... Strana 166. Jo? Tak to přeště celý. Jste na krášlé hroby, říká, plné mrtvých kostí, neboť ve vás není živoucí člověk. Povstanou mrtví z hrobů, to jest z hmotných těl, co by znovu zrození v pneumatici, ne co by tělesní. Toto je z mrtvých stání, které se děje skrze nebeskou bránu, a ti, kteří tudy neprojdou, zůstanou všichni mrtví. Krásný. Z knihy o povstání hada. Ne, to je z knihy... Jo, to je tady, ale ono to je všude. Tohle je jen citace, tady z tohohle toho. Aha, jo? Protože ten Hippolytus si usmyslel, že toho Simona skarikuje tak, že prostě vytvoří falešný takzvaný hadí traktát, násejský traktát, násy had, jo. A kde právě karikuje to Simonovo učení a dělá z něj hada, jo. Ale takovým právě směšným způsobem, protože to je tak hrozně dávno, na počátku toho strašného zločinu, že tam těch krásných citací z toho Simona je tolik, že člověk, který to čte, tak úžasné, protože najednou vidí, že to jsou dokončený a uzavřený věty z toho, co my známe jenom jako krátké citáty v Bibli. Tak najednou to tam je celý. A říká to ten had Simon, jo? Ten darebák, ten kacíř, to říká. Tak to prostě to každýho probudí tohleto. A to je důležitý, protože tak teprve se člověk zpevní, tak teprve jako najde jistotu při interpretaci vůbec světa, protože jinak všichni jako všelijak chaoticky blábolej, o co vlastně jde, nebo kdo tady jsou ty zločinci a tak dále, že jo. Každý to hází na někoho jiného, že jo. Ale takhle dostanete vlastně obraz toho,
do čeho jsme se narodili, že jsme prostě v říši hada a je nám to jasné. Tady jestli bychom mohli jenom ještě stručně vlastně k symbolice, protože vlastně tohle to se promítá jak v architektuře, keramice, sochařství a tak dál. A je to vlastně ten námět, že vlastně vždycky ten někdo bojuje s hadem. A je to, že ta civilizace, nebo tady jsme to tak nějak věděli, že tady prostě jsou dvě síly proti sobě, takže se normálně vyjadřovali i v umění. A to je docela zajímavé, že tady s tím porozuměním už jenom těch kořenů, tak najednou člověk se vyzná prostě, že jo, Vík, Solma, Mírojská skrze a tak dále. A najednou zjistíme, co vlastně jsou nesmysly, kde to musíme dál dohledávat, protože prostě tohle je určitě přesnější kořen než všechno to, co nám dávají. Já ještě mám takovou jako drobnost, že si nechávám variantu, že i tohle sto, jo, ty védy můžou být už třeba nějaký jakože ještě mírnější začátečním přepracování, protože víme, že se vždycky pracuje se dvouma lžema. Tak to je tradice, která trvá tisíc let. A takhle, jak mám tuto tu symboliku, jo, tady tohoto védského Krista, jo, tak to je velmi zdařilá grafická symbolika toho, o co jde. Že tyhle ty dvě síly těch dvou tigrů, že jo, těch šelem, který spolu chtějí bojovat, tak jsou rozevřený tou silou člověka a tím vlastně se vytvoří teprve prostor lidské civilizace, kde vlastně člověku je možný žít. Pokud tato ta síla střední toho člověka by tam nebyla, no tak jsme v podstatě v permanentní darwinovské válce, permanentní řeži mezi dvouma šelmama, ať je nazýváme Židi a nacisti nebo že republikáni. Proto je Kristus jakoby ukřižován, jo? Protože někteří říkají, že měl být jakoby na kůlu. Jistě. A tím, že je ukřižován, jistě, tak vlastně rozpíná ty síly. No, tak tady je krásně vidět, jak to udělali oni jako vlastně nápodobou po tisíci letech. Tohle to je z třetího tisíciletí před naším letopočtem, jo? Hmm. Ale on už tady vlastně ten kříž děláš, jo? On už tady ty rozpažené ruce má, jo? A ty Židi, že jo, celý ten spasitelský kult převrátili v pravý opak, že jo, protože v té normální naší tradici to je tak, že se prostě stoupá na vrchol, na tu horu, že jo, tak za poznáním, aby nakonec došlo k totálnímu probuzení, že jo. A Židi udělali hanovící opak, kdy ten Kristus s tím křížem stoupá nahoru za smrtí, kde nakonec prostě zemře. Jo? Mm. Protože pro ně to probuzení je smrt. Jo? Ta nirvána je pro každého světského člověka smrt, protože jako, to je vlastně opuštění těla jako hlavní základny a přechod na to, že hlavní základna je ten Purusha, což pro každého světského člověka znamená, no to ty vole, to už se ani nezašoustám, to už se ani nevypiju čtyři plzeňský, no tak k čemu by tam nirvána, vole, byla, jo, takhle prostě se na to koukáš, jo, to je jasný. Tak super. Takže můžu si tohleto ještě jako inspiraci nechat, jo? Františku, zahledal jsem tu tvoji knížku. Ty jsi chtěl ještě, že jsi mě půjčil jednu knížku a ji nemůžu furt najít. Nebylo to o těch bukvicích, to nebyla knížka. Je to dost možný, že tam nějaký bukvice byly, protože ty slovansko-ajenské véry. No. A kdybyste chtěl, tak já jsem vám tady přinesl i jedničku té sociologie, abyste to měl tak jako od začátku. Tak jo. A klidně si vybírejte jenom kapitoly, protože je to fakt mraky. Jo, já vím. Tak na závěr doporučujeme knihy Příběh o povstání hada, Hippolytus Vymítání všeho kacířstva a kořeny indoevropské duchovní tradice od Jana Kozáka. A tímto se s vámi loučíme a těšíme se příště.